I letošní rok byl pro nás všechny náročnou zkouškou. Vážíme si našich zaměstnanců za výbornou práci. Děkujeme obchodním partnerům za spolupráci a našim zákazníkům za důvěru. Úspěchem letošního roku se stalo otevření nové výrobní haly stínící techniky, abychom mohli stále zlepšovat výrobu kvalitních českých produktů. Do roku 2022 přejeme pevné zdraví. Váš Lomax.